Důchodci můžou téměř jistě počítat s tím, že v příštím roce dostanou v průměru o 200 korun více. Ministr financí Andrej Babiš totiž podpořil návrh ministryně práce a sociálních věcí Michaely Marksové na vyšší valorizaci důchodu. Zvýšením penzí se bude ve středu zabývat vláda. Ale už v úterý se tímto tématem bude zabývat Česká televize. Na telefonu zdravím samotnou ministryni Michaelu Marksovou. Hezký den. Dobrý den. Je to jenom formalita, že zítra to vláda odsouhlasí, pokud vy jako představitelka ČSSD a pan Babiš jako představitel druhé nejsilnější koaliční strany vyjádřili s tímto návrhem fakticky dopředu souhlas? Já doufám, že ano, protože naši seniori tady byli skutečně těmi předchozími vládami naprosto zanedbáváni. Hodně se jich dostává do podhranice chudoby a myslím si, že si všichni vědomi toho, že to takhle dál nejde. Jenom to ujasněme. Bavíme se o zvýšení o 200 korun od 1. ledna 2015, ano? Ano, je to průměrné zvýšení. Žádné zvýšení po zbytek letošního roku už se neplánuje? Co se týče mě osobně, tak já se domnívám, že tady těch 200 korun je naprosté minimum a jestliže najdu nějaký zdroj jiný, jak ještě seniorům pomoci, tak bych jim určitě ještě pomohla, ale o tom se budeme potom bavit později. 200 korun vypadá jako nějak neoslnivá částka, nicméně v konečném souhrnu to asi budou velké peníze. O kolik to zvýší náklady státu na výplatu starobních penzí? Oproti letošnímu roku se jedná o 5 miliard navíc. No, 5 miliard to není opravdu malá částka. Kde je vezmete? Tak s tímto navýšením se počítá od samého začátku, když se do koaliční smlouvy dostala ta formulace, že se bude automaticky valorizovat o 100% spotřebních cen a třetinu růstu reálných mezd. Takže tam určitě tyto prostředky ve státním rozpočtu budou. Počkejte, ale tam ta logická vazba není úplně jasná. To, že se něco napíše do koaliční smlouvy, negarantuje, že na to budou peníze. Tak pan ministr Babiš, pan ministr financí tuto částku také odsouhlasil. A já opravdu se nebojím, že ty peníze nenajde, protože se jedná o plnění vládního prohlášení. Předpokládám, že to ale nebudou peníze ze samotného zdroje, tedy z plateb sociálního pojištění, anebo ano? Je pořád důchodový systém onen průběžný v deficitu? Ano, pořád je v deficitu. Kolik očekáváte pro letošní rok? Taky jsem ještě chtěla dodat, že tady k tomu dlouhodobému problému je to, co jsme také slíbili ve vládním prohlášení, že bude ustavená komise, která musí řešit dlouhodobě tu situaci v našich důchodech, v našem důchodovém systému. Jak by ho měla řešit? Protože když to vezmu asi možná takovou zjednodušenou násobilkou, tak pokud je systém průběžných důchodů v deficitu, tedy na sociálním pojištění se vybere méně, než se musí vyplácet na penzích, tak potom buď to se musí penze snižovat, nebo se musí zvyšovat věk odchodu do důchodu, nebo se musí zvyšovat sociální pojištění. Je tady nějaká čtvrtá varianta? Ještě jedna varianta je, a to posílit ten třetí pilíř, takzvaně, to znamená soukromé připojištění. A samozřejmě ty propočty demografického vývoje, jak to má vypadat, kolik pojištění se musí odvádět, aby ten deficit se dlouhodobě nezvyšoval, tak to je úloha odborníků v této komisi. Dobře, ale politické rozhodnutí nakonec udělá vláda a vy. Bráníte se a priori myšlence zvýšit sociální pojištění, tedy poněkud hořká pilulka, která by možná byla nutná, aby se systém dostal opět do finanční rovnováhy? Nebo je to úplně mimo hru? Tedy za této vlády se nebude zvyšovat sociální pojištění? Vy po mně chcete informace, kterou já vám v tuto chvíli vůbec nechci říci, protože od toho je tady komise a skupina nějakých odborníků, kteří mi mají dát čísla a potom na základě toho se celá vláda rozhodne, co s tím dělat dál. Ale já osobně nechci udělat situaci, kdy já bych politicky rozhodla něco, co bych neměla opřené o čísla, která mi dali odborníci. Dobře, ale nevylučujete, že když odborníci takovouto variantu navrhnou, tak vám to nepřijde, zdůrazněme, je to přece jenom politicky citlivá věc. Sociální pojištění je v podstatě daň, která se strhává lidem ze mzdy, která jde na ony státní průběžné důchody. Nevylučujete, že byste tato sociální pojištění se po případném doporučení odborníků mohlo zvyšovat? Pane redaktore, já vám tuto informaci prostě nedám, já to ani nevyloučím, ani nepotvrdím a nelze, myslím, zaměňovat pojmy pojištění a daň. Pojištění je systém, kde já si spořím na nějakou událost, která se má v budoucnosti stát.
Ano, ale v průběžném systému neexistuje nic jako osobní účet, na který by si lidé spořili. Prostě generace, která teď odvádí daně, za 20 let bude pobírat nějaký státní důchod, ale není tam jasná vazba mezi odvodem teď a příjmem sociální penze za 20 let. To je sice pravda, na druhou stranu, když se rozhlídnu i po okolních státech, když se rozhlédnu, jak které státy byly schopny se vyrovnat s tou krizí v roce 2008, tak to nakonec lépe dokázaly ty státy, které mají ten systém postavený zejména na tom veřejném pojištění. A stalo se, a všichni jsme to viděli, že řada těch soukromých penzijních fondů úplně zkrachovala a pak to byl zase stát a veřejné finance, které byly schopni těm lidem aspoň trochu pomoci. Pokud platí, že ono zvýšení o 200 korun nakonec vyjde stát ročně na 5 miliard, tak neměla jste přece jenom pochyby, jestli do toho jít? Zdůrazněme, inflace je relativně nízká, dokonce Česká národní banka už víc než rok hrozí, že tady je spíš problém s deflací, tedy že by se začaly ceny snižovat, což samozřejmě není pro spotřebitele tak úplně špatná zpráva, ale pro Českou národní banku asi ano. Otázka. Žádné pochyby o tom, jestli to muselo být zrovna o něch 200 korun navrhovaných? Víte, těch 200 korun vycházelo z toho, když se počítalo před několika měsíci, jak asi vyjde právě ta formulace v koaliční smlouvě, kterou jsem již citovala. Potom a na základě tady toho předpokladu tam bylo vyčleněno o něch 5 miliard navíc, ale potom, jak říkáte, se stalo, že se inflace velice snížila, respektive je téměř nulová a mzdy také rostly minimálně. Takže to vypadalo, že kdybychom se drželi jenom toho koeficientu v těch dokumentech ve vládním prohlášení, tak by to zvýšení bylo mnohem nižší než 200 korun. Takže my jsme vlastně pro rok 2015 dali do té novely zákona takovou formulaci, aby to vyšlo alespoň na těch 200 korun. Ale jinými slovy, přiznáváte, že o něch 200 korun je politickým rozhodnutím, nikoliv rozhodnutím, které by bylo odvozeno od kondice ekonomiky, od vývoje cen, vývoje mezd. Víte, ono to původně bylo odvozeno od vývoje mezd a tam se ta čísla změnila se, nebo jako dá se říci, že počítali úplně stejně ta čísla jak úředníci na ministerstvu financí, tak úředníci na ministerstvu práce a sociálních věcí. Takže svým způsobem dnes to lze označit za politické rozhodnutí, ale ještě třeba před 2 měsíci ta čísla odpovídala těm 200 korunám. No dobře, tak ale zase na druhou stranu nejste teď v takovém presu, abyste museli se držet něčeho, co se mezi tím změnilo. Projde zítra na vládě 200 korun valorizace a od 1. ledna bude 200 korun valorizace, anebo to třeba na poslední chvíli můžete ještě upravit směrem dolů, protože pokud bude nižší inflace, pokud bude nižší růst mezd, tak není nutné tolik přidávat důchodcům. Je to tak? Já se domnívám, že by bylo naprosto nehorázné to snížit, protože musíme si uvědomit, že těm seniorům se nevalorizovaly důchody v posledních letech a tady to poslední zvýšení, které vyšlo asi průměrně na těch 45 korun, to snad ani nelze počítat, takže pro mě těch 200 korun je naprosté minimum. Ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová, děkujeme, že jste se zapojila do našeho vysílání. Nashledanou. Nashledanou.